Krásné odpoledne nádherného babího léta, vážení přátelé. Jsem rád, že jsme tady opět spolu při tradičním pořadu nad dopisy posluchačů s interakcí. Upozorňuji, že studiový telefon s číslem 731 720 756 je zapnutý. Dneska jsem na něj nezapomněl a můžete volat nebo psát SMSky. Ale v první řadě bych se rád vás, posluchače, seznámil s velmi závažnými okolnostmi, které se během posledního týdne přihodily. A bylo jich poměrně dost. Tak za prvé, do komunálních voleb letos kandidují, jak víte, jako volební lídr, nezávislý nestraník na kandidáce SPD. Kandidují už po páté, ale ještě nikdy, a to říkám s plnou odpovědností člověka, který v komunální politice je nepřetržitě od roku 89, jsem nezažil tolik špíny, hnusu a dokonce útoků na majetek kandidátů SPD, jako se to děje v současné době. V první řadě jsem měl polité auto jakýmsi lepidlem. Moje auto je velice dobře k poznání, protože na něm mám nalepenou výsačku Svobodného rádia, takže to je velice jasné k poznání. Nechal jsem si to umýt, takže naštěstí to dopadlo dobře. Dvojka na kandidáce SPD a předseda místní organizace SPD, tedy člen SPD, pan inženýr Veselý, čelil útokům nejprve slovním, pak dokonce fyzickým a nakonec mu někdo záměrně totálně zničil zámek vchodových dveří, takže se nemohla jeho rodina dostat ven na ulici. Museli volat zámečníka a muselo se to opravovat. A to nebylo všechno. Jeho syn se dostal do střetu s jedním z kandidátů Pirátů. Zřejmě to byl onen člen Pirátů, který napsal na mě snůžku v místním tisku, snůžku lží, výmyslu a hnusu. A dopadlo to tak, že mu potom někdo propíchal gumy u auta. A to ještě nebylo všechno. Jeden z dalších kandidátů, který je na kandidáce SPD a v podstatě je na nevolitelném místě, tak někdo zavolal jeho zaměstnavateli německé firmě Siemens, že tento člověk, tento kandidát SPD je na kandidáce nacistické extrémní strany a vedení této firmy, německé firmy, která má samozřejmě německé vedení a německé vedení je velmi háklivé na neonacisty a na podobné extremisty, si tohoto našeho kandidáta pozvalo na kobereček, jak bylo napsáno, k výslechu. Za celou tu dobu, co se zabývám komunální politikou a znova opakuju, kandiduji letos po páté, jsem se ještě nikdy nesetkal s takovýmto hnusem, s takovouto odezvou, jako tomu je letos a jako tomu je proti SPD. Samozřejmě, ti Piráti, pravděpodobně to byli oni, já nevím, ale a ostatní strany se strašně bojí SPD, nejenom na komunální úrovni, ale bojí se SPD celkově. Proto jsou ze všech stran a všemi možnými i nemožnými způsoby páchány útoky na toto národnostní a vlastenecké hnutí, protože se nás bojí. A je to jenom na nás, vážení posluchači, abychom i v komunálních, i v senátních volbách letošním roce v říjnu vyjádřili SPD maximální podporu. Právě na úkor těchto lidí, kteří se neváhají a nestydí se sáhnout i k takovýmto věcem. Já už jsem, pravda, v 90. letech hned po listopadu
Já ani nemohu říkat revoluce, natož sametová revoluce, protože to byl podvod na lidi a bohužel jsem mu nalítnul já. A hlavně jsem bojoval tehdy a vykřikoval, když jsem pořádal velké mítinky, tam bylo i 1000 lidí, kde jsem k ním hovořil, protože jsem zakládal občanské fórum ve městě, nebo spolu zakládal, nebyl jsem sám, bylo nás víc samozřejmě, tak jsem tehdy jako takové hlavní motto volal po svobodě. Po svobodě, kterou jsme v minulém režimu neměli, po svobodě slova, bez cenzury, po svobodě shromažďovací, po svobodě názorů, po svobodném a důstojném životu. Nic z toho za 28 let se nesplnilo, a právě naopak. Přišli jsme i o tu svobodu, kterou jsme měli za minulého režimu. Cenzura je tady jako hrom, budu se k tomu ještě vyjadřovat. Zákony se přijímají, všechny, většina zákonů se přijímá z pera Evropské komise i z pera našich pseudoposlanců, protože jsou proti nám, tak se přijímá proti českému člověku, proti českému národu. A tak jsme nyní v situaci, kterou bych připodobnil rokem 38, kdy pátá Henleinova kolona podobným způsobem vystupňovávala tlak proti českému národu, proti českému státu, proti českému lidu. Jak to dopadlo, víme. Naštěstí tato pátá kolona ničitelů evropské kultury a těch, kteří chtějí zničit evropskou bílou rasu, tedy Evropské unii, Evropské komisi a podobným eurokomisařům, jako je u nás paní Jourová, europoslancům, jako je pan Štětina, Poche a další, kteří vždy hlasují proti českému národu. Nastala situace, kdy se český národ musí opět sjednotit. A já varuji před tím, abychom nedopadli jako v nedávno vzpomínaném 68. roce, kdy se sice národ sjednotil, vzpomeňme jenom na ohromný zlatý poklad republiky, který v podstatě darovali lidem, lidé, občané Československa tehdy, v státní kase, která z toho žila ještě 2 roky. A hlavně jsme se potom sjednotili po 21. srpnu a to bylo pozdě. Byl to nádherný pocit, jak byla sjednocená republika, jak byli sjednocení lidé, ale bylo to pozdě. A já se obávám, že to volání po sjednocení občanů, nikoli v alternativ, protože jak známe, v alternativě neboli v opozici je mnoho osob a hnutí, které si ani tento název nezaslouží a prosazují naprosto nesmyslné a naprosto nerelevantní záležitosti, tak my bychom teď se měli sjednotit a my bychom teď měli podpořit jedinou parlamentní stranu, která usiluje o český národ, o českou, slezskou a moravskou vlast. Měli bychom to dát najevo ve volbách. Takže to bylo k tomu, co se tady dělo. Ještě před 4 lety, když jsem kandidoval a probíhala kampaň, tak tato kampaň probíhala velice ostře, ale formou výměny názorů, argumentů, bez osobních invektiv, bez osobních urážek. Byly tam sice náznaky, ale nebylo to tak vyhrocené a nebylo to tak hnusné a dehonestující, jako je tomu dnes. Jenomže ani tyto záležitosti nás, vážení, neodradí. A já jsem přesvědčen a z hlouby duše tomu věřím, že podobným útokům, jako se děje v Brandýse nad Labem Staré Boleslavy, tak podobným útokům jsou vystaveni kandidáti SPD i po dalších městech, a to lidmi, kteří se přesunuli z umírající a potápějící se TOP 09 do Pirátů.
A právě před Piráty bych v komunálních volbách s jakoukoliv koalicí, s jakýmkoliv spojením velmi varoval. Je to velmi nebezpečná strana, snad ještě horší, než je TOP 09 a STAN, protože oni zcela nepokrytě prosazují násun migrace, islamizaci České republiky, prosazují zrůdné genderové a genderovou ideologii a juvenilní justici a tím, že teď veřejně prosazují povolení pěstování 5 kusů rostlin na osobu v rodině marihuany pro vlastní potřebu, tak vsadili na nejnižší pudy mladé generace, která této droze holduje ve velké míře. A právě proto tito lidé tak nenávidí SPD, protože všichni, a tady se naprosto stotožňují s názory a tezemi SPD, bojujeme proti drogám. Bojujeme proti této metle lidstva, která je mnohem a mnohem horší nežli tak propíraný alkoholismus. Protože málo který alkoholik jde a přepadne kvůli penězům kolem jdoucího, jak se často děje u narkomanů. Druhá věc, alkoholikům nikdo nedává zadarmo alkohol, aby pokryli své potřeby, za to narkomanům se dává metadon, což je nahrazení jedné drogy druhou drogou. Vůbec nikam to nevede. SPD je ostře proti jakékoliv formě drog. A proto jsou Piráti tak rozčilení s nárůstu popularity a preferencí SPD. Proto bych chtěl všechny vás, posluchače, kteří kandidujete za SPD, nebo kteří jste rozhodnuti v komunálních a senátních volbách volit kandidáty, nenechte se zastrašit. Je to záměrně cílená kampaň, která spoléhá na základní instinkt každého člověka, to je pud sebezáchovy neboli strach. Nesmíme propadnout strachu, protože pokud bychom propadli strachu, přestali být aktivní, přestali bychom bojovat, je to přesně to, co oni chtějí. Je to přesně to, kam nás chtějí zavlést. Chtějí nás zavlést tam, kde se nachází Německo, Francie, Anglie, severské země, zkrátka celá západní Evropa. Chtějí nás zavlést sem k nám to, že vládnou de facto v těchto zemích islámští, muslimští, arabští a afriští teroristé, násilníci, znásilňovači a vrazi. A tomu musíme zabránit. A jednou z velkých hrází je právě SPD Tomio Okamury. Proto mi dovolte, abych ještě jednou apeloval. Nenechte se zastrašit. Je to cíl, tak jako byl to cíl Henleinovy 5. kolony jejich sudetoněmecké strany, která takto zastrašovala české obyvatele. Jak to dopadlo, jsme viděli. Takže teď vemu telefon, ale nejsem s tomu velmi jako moc rád, protože jsem ještě chtěl něco říct. Prosím. Dobrý den, slyšíme se. Dobrý den, já jsem konečně rád, že jsem se dovolal, protože bohužel nestíhám živé vysílání, tady Michal z Prahy 4. Chtěl jsem vám poděkovat za nádhernou vízu a jsem se vrátil po 2 měsících zděšeně do Prahy a přesně první, na co jsem narazil u domova, je na opravdu zničený plakát SPD. Ano. A ještě bohužel tím způsobem, že ty lidi ani nepřemýšlejí, protože dole mají v pravém rohu, mají v podstatě SPD, který je škrtnutý, k tomu napíšou fuj nebo fakov, ale zatím je česká státní vlajka, takže ten autor tím jako myslí, že pohrdá teda tímto státem? De facto asi ano.
Jo, to, ale že to vůbec, to jsou prostě jenom to, já teda, mě bude teprve 41 let, ale vždycky jsem se učil od starších lidí, měl jsem ke starším úctu, sám pracuju, podnikám 20 let jako drobnej živnostník ve stavebnictví, mám jedno ještě malý SROčko a vidím tu v uvozovkách, jak říkali soudruzi, kádrovou nouzi, která je a čím dál tím míň i na chalupě na Sázavě, kterou si buduju, tak co používám mladý lidi na práci, protože to tam je náročný v kopci, nošení materiálu, nic se tam nezajede, tak každý rok ta kvalita, ta jejich voráchlost, drzost, neúcta, naprosto, ne, že by to mělo nějaký progres relativně lineární, jo, normální, ale opravdu ta drzost roste exponenciálně. Ničeho si nevážej, jenom přijdou, chtějí zálohu, nechtějí chápat určitý prostě věci, které třeba mě vysvětloval děda, když jsem byl malej, prostě řeknou jenom mávnou je nová doba. A přesně s tím zkušenosti polovina z nich i na té vesnici by si člověk řekl, že budou slušnější než v Praze. Kolikrát na té vesnici jsou ještě víc držejší, že přesně s tou marihuanou se jí tam můžou vypěstovat, aniž o tom nikdo ví. Na rozdíl od těch pražských tady některých zejčkanců. A přesně tohlensto, na tohlensto ty piráti mířej, jsou nebezpeční. Bohužel to mám i ve své rodině, kdy jeden můj člen rodiny za to kandiduje, ale oni to v tom okrsku kandiduje spoustu relativně chytrých lidí, který jsem znal z minulosti. I s tutulama za ně. A oni tohlensto neberou, oni si myslí, že jdou právě dělat něco pro tu obec a nedomýšlej to až do konce. Bohužel, je to tak. Za pirátskou stranou se skrývá a opravdu, když se jich zeptáte, ještě já tam mám, mě tam dělá starý chlap, přes 60 letý kameník, který má za 30 let v háji nohy, ale je bezvadný na dějepis, ten přetříde jakýho vysokoškolského profesora, co se týče dějin, kdybyste viděli jeho knihovnu, tak neuvěříte, že tohle má prostě zední kameník z vesnice. Ale uvěřím, já to znám, pane Michale. Znáte to, já tak vy asi jo, a teďka on se jich vždycky ptá, vždycky sválně na pana Havla, protože my tam máme ve vesnici jednoho pána, který kvůli panu Havlovi seděl, nebo panu, já jsem slušný, já mu občas nadávám, když se rozjedu, seděl, protože samozřejmě byl v určitém výslechu, seděl i kvůli panu Rumlovi, dělal s ním kulisáka v divadle a ten občas, bohužel teda, on už propadl trochu alkoholismu a ten, když se občas rozpovídá, když má světlou chvilku o některých věcech, tak jako to je opravdu výživný. Takže nás, naší generaci se panem Havlem snažili zblbnout, to se bohužel spoustu, když to vidím na spoustu svých vrstevnících, tak se jim to bohužel ve větší míře podařilo a tohle to už je bohužel takový, říká ten zedník, doražení toho, co se tady načalo tím velkým podvodníkem, tak to už je jenom tohle to doražení a po nás potopá. A ještě bych dodal, co se týče těch pirátů, podívejte se všichni na ty kandidátky pirátů, zjistíte, že je tam velké množství lidí, kteří dříve působili nebo byli na kandidátkách TOP 09, protože oni přelízají k těm pirátům jenom proto, že ti piráti u těch pirátů mají v podstatě šanci na zvolení, protože TOP 09 by neměla. Například u nás TOP 09, ale ani ANO vůbec nekandidují. Protože ANO tam zarazil Babiš, tam ten člověk, co to tam vedl, tak nakonec se zjistilo, že on má nějaké podvody a takovýhle věci, tak to tam zarazili. A TOP 09 a STAN tam, TOP 09 tam radši ani nekandiduje. Tak znova, se všichni podívají na kandidátky Pirátů s jakoukoliv další stranou, co tam je nalezlých topáků, kteří tam nalezli jenom proto, aby měli šanci být zvoleni. To je přesně bohužel ta věc. Já jsem kdysi byl taky ještě za mladý, jsem byl naivní u jedné levicové strany a bohužel, teda když vidím některý ty lidi, kteří mi tenkrát připadali, že jsou divní a nemají to v hlavě srovnaný, tak dneska jeden z nich se jmenuje nějaký pan Poche, další pan Dolínek a to všechno u mladý sociální demokracie, všichni to v podstatě byli lidi koně pana Hulínskýho a dokonce některý jako ho předštili, že jo, všichni víme o koho jde, jo. A to jsem tak já myslel, že není možný, aby se některý blbci takhle dostali vysoko a uměli toho. Za prvé to uměli, za druhé byli vybráni. Víte, tam se dělal výběr,
takovýchto lidí, a to je ve všech stranách, kteří potom byli prosazováni právě a dosazováni do těch funkcích. Byli to ti, kteří splňovali určitě zadaná kritéria, to znamená poslušnost a tak dále a tak dále. A kteří jsou bohužel, pardon, že toho skáču všelschopný, protože já se doteď stýkám s jedním starším pánem, který dělal svýho času, který je hodně sečtělý místo předsedu církevní komise u týhlenství organizace, a ten už kdysi varoval na pana Pocheho staršího, to je jenom to možná se málo ví mezi lidmi, tak bych jenom předsunul, že pan Poche starší tak tvrdě prosazoval už sudetský zájmy po revoluci. No tak vidíte, to jsem ani nevěděl. Na to se tady jakoby úplně zapomíná a bohužel přesně z té strany, že protože tenhle ten pán znal osobně pana Zemana, znal se s panem Baštou, s panem Zemanem, co zemřel, co byl bývalý minister školství. S panem Eduardem Zemanem, takže s tímto pánem se stýkám prostě a on mi to dává z té druhé strany tyhle ty zkušenosti, protože tělo už mu neslouží, ale hlava bezvadně, a oni vyloženě byli rádi, že se těchto těch starých lidí z té strany zbavili. A je poslali do ústrany. Vyloženě tak. Záměrně. Vyloženě tak. Záměrně. Já vás nebudu zdržovat. Děkuju za to a říkám, tu SPD je nutný podpořit. Nebát se to, bohužel, co se týče toho zaměstnání, speciálně u těch německých firm. Já jsem dělal vždycky pro německé firmy, protože jsem se radši osamostatnil. Tak tohle to se jim nesmí připomínat a přitom samotný ten Siemens, co ty fabriky prováděly za války, to už je věc druhá. Že jo? No, ale samozřejmě. Tohle je asi daleko horší, teda jako pro hřešek. A bohužel ty lidi se bojejí to říkat, a v tom Německu tam je to jako úplně špatný, tam, ale přitom doma nadávají, tam jsou stateční. Jo, doma nadávají, a ještě bych, pardon, jednu věc, mám kolegu, který je u Národní domobrany, jezdí s kamionem po Evropě, speciálně jezdí Itálii, Francii a Anglii. S kolegama z firmy si dali ceduly, ještě když byl pan Robinson, Tommy Robinson, vězněný za ty úplně neuvěřitelné věci, co se tam dějou v jejich soudnictví, tak si dali cedulku Free Tommy Robinson za přední okno, tak jsem mu říkal, Tomáši, to seš teda odvážnej, to jsem zvědavý, který tam ten Pakistánec nebo někdo ti to rozbije, to okno, a budeš mít s tím problémy. Takže si to dali a říkali, že přesně ty Angličani, když je nikdo neviděl, byli dosahu mimo karmér, nikdo je neviděl, třikrát, čtyřikrát se ohlídnul a nenápadně mu ukazoval, jako, že OK, že to je super. Ano. Až do takovýhle stádie to tam dopracovali. Přesně tak, takhle to má být a takhle to je ten cíl. Tak jo, díky vám za telefonát a držte se a říkejte to všude okolo, to, co jste říkal nám tady. Velice je důležitá ta informace o tom otci pana Pocheho, protože jak známo, česká přísloví jsou většinou pravdivá a jedno z nich tvrdí, že jablko nepadá daleko od stromu. Ano, děkuju, mějte se a přeju mnoho úspěchů a hlavně zdraví. Taky děkujem. Naschledanou. Naslyšenou. Tak to byl telefonát. Já jsem rád, že nám pán zavolal, protože to byla informace o tom, o co jsem nevěděl. Teď mám druhou takovou věc, než se dostanu k vašim SMS-kám a k mailům. Vážení posluchači, Svobodné rádio vám všem, kteří jste nám přispěli, ze srdce moc a moc přeje a všem přispěvatelům děkujeme. A chtěli bychom, aby vás 13. října na Velkou Dobrou přijelo co nejvíce, protože kapacita sálu je zhruba 500 lidí. Takže byli bychom rádi, abyste přijeli. Zároveň na druhou stranu bych prosil, abyste se podívali na naše stránky, protože máme, jak koukám tady na kalendář 10. a podívejte se na vybranou částku. Je to velice nízké a my, jak jistě víte, abychom nemuseli doplácet, tak potřebujeme mít minimálně 40 tisíc na úhradu všech nákladů, naprosto všech nákladů. Navíc teď kolegovi Martinovi Dukátovi začíná odcházet mixážní pult, který je bezpodmínečně nutný pro vysílání. A když jsme se koukali na ty ceny, které tam jsou stanovené, tak se mě protočily panenky, abych se vám přiznal. Takže bych vás chtěl poprosit,
Vy, kteří můžete, přispějte na náš provoz, a vy, kteří nemůžete, aspoň klikejte, protože i to klikání na ty reklamy, které nám zice ne moc, že bychom z toho bohatli už zároveň, vůbec ne, tam jsou to za jedno kliknutí halířové záležitosti, nicméně nějakou korunu to přineslo a i ten počet těch kliků se tam teďka snížil. Takže prosím vás, myslete na nás, stejně jako my myslíme na vás. Takže ještě jednou děkujeme všem, kteří přispíváte, a jedna věc jenom taková. A víte, kolik návštěv, to znamená posluchačů a těch, kteří se podívají na naše stránky, je za týden? Na 500 000, vážení. 500 000. A kolik z nich, z těch návštěvníků, přispívá? Kolik z nich klikne? Je to naprosto nepochopitelný nepoměr. Takže ještě jednou všem a opravdu ze srdce, kteří nám přispíváte ze svých vlastních tvrdě a těžce vydělaných peněz, moc krát děkujeme. Tak a teď se vrátím k další věci. V minulém týdnu jsem hovořil o tom, zase jsem to měl zprostředkované od Martina Dukáta, protože já, abych se vám přiznal, já na stránky Aeronetu vůbec nechodím, ani nechodím notabene vůbec na žádné diskuze. Já zásadně se odmítám dívat a účastnit jakýchkoliv diskuzí právě proto, že tam píšou většinou zaplacení anebo totálně zblblí trolové. Ale jak jsem tady hovořil, tak Martin Dukát zjistil, že nás zablokovali celou redakci Svobodného rádia, nejenom na diskuzi, tam blokujou každýho, kdo má jiný názor, to je úplně běžné, ale dokonce nám zablokovali všem členům redakce přístup na stránky Aeronetu. A znova opakuji, já osobně tam vůbec nechodím, takže mi to bylo jednání, bych to nevěděl, ale říkal mi to Martin. A teď mi oznámil, že nás zase odblokovali. A možná i proto, že jim tam prý někdo zavolal, to snad zjistil z archivu, že se chovají stejně jako kdysi cenzoři, kteří si vybírají, kdo se na ně může podívat a kdo ne. Takže nás tam prý zase pustili, ale jak říkám, mně to je jedno, já jsem tam stejně nechodil. Takže to jenom tato informace. A měl jsem tady ještě jednu informaci. Dostal jsem mail, nebo spíš to tam, že zase to je asi nějaký troll, že když jsem četl takže knihu Zrození velkých vynálezů, takže jsem u toho smrkal. Víte, já se znám velice dobře s jedním naším největším, nebo jednoho z největších, znám velice dobře jednoho z největších současných dabérů, pana Petra Olivu a jeho manželku Dagmar Čárovou. A ten, když jsem říkal, nebo když jsem se bavil s dalšími, že já ty knihy, to pravidelné čtení nepředtáčím, Já jsem třeba tu knihu Zrození velkých vynálezů naposledy četl asi před 10 lety. A teď jsem se úplně náhodou a spíš na popud Soni jsem si na ní vzpomněl, tak jsem říkal, to je tak zajímavá kniha, že to budu číst. Takže to čtu živě a naostro, to znamená bez naučení textu. A když si poslechnete, tak těch přeřeků je tam strašně málo a navíc my někteří, kteří opravdu vědí, o co jde, tak říkali, že je to obdivuhodné. A tak se také stane, právě protože to je naprosto živé vysílání. A je to, poznáte to podle na našem programu, to, co je živě, to znamená to, co já tady říkám a jde hned do éteru, tak je tam vždycky napsáno živě. A když to tam není, tak je to předtočené. Když se něco předtáčí, tak se ty
takové ty zvuky, přeřeknutí, zakašlání, to se potom vymazává, to se potom dává pryč. Proto také Česká televize, Český rozhlas a další neradi dělají živé pořady a oni, když udělají třeba nějakou i diskuzi živou, tak oni to mají velice prefíkané, jak by řekli bratři Slováci. Tam jim člověk zavolá a myslí si, že volá živě do pořadu, tak jako třeba tady zavolal pán nebo vy další, když nám voláte do pořadu, tak to jde tak, jak voláte rovnou ven. V České televizi, v Českém rozhlase to tak není. Tam je ten telefonát nahráván, zjištěno je, jaký je, co ten člověk chce, a pak je to puštěno s malým zpožděním, třeba minutovým zpožděním. A je to prosíváno, cenzurováno. Stejně tak, když tam běží ty pásky, jak tam píší lidi SMSky, to je totéž. Je to cenzurováno. A ta druhá, ta zpráva, kterou jsem vám ještě chtěl říct, je ta, že jsem byl opakovaně vyzýván radiožurnálem, abych u nich natočil předvolební spot. Byly mi tam položeny tři otázky a bylo tam napsáno, že na každou otázku budu mít 20 vteřin. Všeobecná praxe je tak zařízená u těchto mainstreamových médií, že vám nechají odpovědět, když to nahráváte, na tu otázku, protože za 20 vteřin se na otázku nedá odpovědět. Zkuste si dát, jako tam byla jedna z otázek, jak byste řešil nedostatek míst ve školkách ve vašem městě. Zkuste si to aplikovat na vaše město a zkuste si odpovědět během 20 vteřin, aby odpověď byla správná, smysluplná a naprosto jasně srozumitelná. To nelze. Ten problém je tak široký, že to nelze. No takže oni vás nechají mluvit. A pak to sestříhají a udělají z vás blbce. Tak jsem odmítl. Takhle já odmítl jsem, neodmítl jsem. Já jsem zkrátka na to nereagoval. Jestliže já jsem si nevyžádal mail od radiožurnálu, nic s nimi společného nemám, tak jsem na to nereagoval. Protože oni mi svobodně napsali a já jim svobodně nemusím odpovědět. Já se s nimi nechci bavit. Takže psali Martinu Dukátovi, aby mě přemluvil, abych tam šel. Ten jim odepsal, že tam nechci. Volali krajskému manažerovi SPD volebnímu. I tomu jsem řekl, že s nimi hovořit nebudu, že s nimi mám nemalé zkušenosti. A tak mi přišel další mail, že tedy žádají, abych jim napsal na tu adresu, ze které to píší, že se nechci zúčastnit. Prosím vás, pro Boha, co mi mají co poroučet? Já jsem zatím ještě svobodný člověk ve svobodné zemi. Co si to o sobě radiožurnál myslí? Že mě, starýmu chlapovi, bude poroučet? Ať na to zapomenou. Zase jsem nereagoval. Já se s nimi zkrátka nechci vůbec bavit. A řeknu proč. Už několikrát se na falešném adrese na YouTube, falešném adrese Svobodného rádia, dvakrát se to stalo, objevil sestříhaný záznam mého hlasu tak, že v podstatě úplně jsem tam jakoby hovořil o něčem jiném, než hlásám tady. Pozorný posluchač to pozná, že to je sestříhané, protože pokaždé tam byla jiná intonace, pokaždé tam byla jiná rétorika, pokaždé, protože to bylo vystříhané, se vytaženo z různých pořadů. A v různých pořadech se mluví samozřejmě intonačně úplně jinak. Ale ti, kteří tohleto nevěděli, tak byli zděšení, cože to ten Kapal tam říká. Vzpomínáte jistě všichni na vystoupení pana Oldřicha Lukáše. I jemu se stalo, že mu Český rozhlas
chtěl s ním hovořit o té jeho kauze a slyšeli jste to tady na vlastní uši, když tady vystupoval, co z toho udělali. Slíbili mu, nesplnili. Udělali, jak sám říká, z něho idiota. Já jsem odmítl už dvakrát vystupovat Kové, a to z jednoho prostého důvodu. Jak jistě víte, já nemám rád, když skáče do řeči, já do řeči skáču minimálně, a nemám rád, když se skáče do řeči mě. Paní Jilková samozřejmě skáče do řeči jak skoka na roku. A jak by to dopadlo, udělala by mi to jednou, dvakrát, já bych odešel. Protože od takového smrada já si nenechám, bych si nenechal skákat do řeči tak, abych nemohl nic říct, jako to dělá ona. Když něco nechce slyšet, tak toho člověka nenechá mluvit. Samozřejmě to zjistilo mnoho a mnoho hostů. Tak jsem to odmítl. Stejně tak jsem odmítl vystupovat v pořadu České televize Reportéři. Paní redaktorka Snopová se, prosím vás, můžete mi říct, proč nechcete u nás vystupovat? Takže jsem mi musel odpovědět, a můžete mi říct, proč bych u vás měl vystupovat? Takže odmítám vystupovat ve mezivých médiích právě proto, že manipulují. Stejně tak jsem odmítl poskytnout jakékoliv informace panu Kundrovi do časopisu Respekt. Odmítl. Já jsem řekl, že se s tím bavit nechci. A co z toho udělal? Napsal tam vyloženě lži a sprostá slova, která ani nepoužívám. Já když používám sprostá slova, tak slovo svíně nepoužívám, protože to nemám ve slovníku, já používám jiná. A teď bych měl jít do nějakého radiožurnálu? Ne. Já zkrátka s nimi nemám nic společného a oni mi nemají co poroučet, takže se s nimi naprosto vůbec nebavím. Tak teď další telefonát. Dobré odpoledne, slyšíme se. Dobré odpoledne, tady paní Irena, pane Kapal, nebojte se, my, naše rodina, ta opravdu, ta bude normálně volit SPD. To je dobře. A právě proto my se nenecháme zastrašit. Podívejte se, KDU, Topka, ANO, ODS, Piráti, STAN, Zelení, Sluníčkáři, neziskovky, ti mají cejch na čele vyznačený, vyražený, hákový kříž. To jsou lidi, kteří jsou prostě zaplaceni muslimy, přímo Arábii, muslim, Němcama, USA, NSR, Bruselu. Oni proto dehonestují SPD kvůli tomu, že oni mají jednu nohu v hrobě. Oni zuří, zuby nechty se bíjí, drápou se. Úplně jak když drápou se pozdích, tak oni chtějí zvítězit a chtějí tuhle zem úplně dát do hrobu, aby ju zabili z toho důvodu, že jim hrozí hrob. Protože oni mají jednu nohu v hrobě z toho důvodu, že si vzali peníze, zas peníze vzal, tak se starej, aby zabil český národ. A zachráníš sebe, zas peníze vzal. Tak, co se ti stane? Neštěstí náhle se ti stane. Proto toto dělají, že oni mají strach. Jestli mi rozumíte, oni dehonestují SPD a oni se bojí o svůj život, tak špiní jiné. A to je Česká televize, kdybyste viděli to, co s tím Okamurou mluvil, ten z televize 24, ten člověk, že kdyby člověk mohl v té televizi mu dát přes tu televizi facku tomu hlasateli, tak by to udělal. Oni zuří, oni prostě zuří, protože mají splnit to pro ty muslimy, aby zabili tuhle Českou republiku a v ní národ, a oni si myslí, že budou zachráněni. Kde pak? Oni nebudou zachráněni. Protali tenhle slib pro muslimy, že oni nás prostě zničit chtějí. Proto se tak strašně derou. Co byste mi na to mohl odpovědět? No je to tak, to, co jsem říkal už já tady předtím. Vy jste to jenom zopakovala. Že mají z SPD strach, protože SPD narůstá, její popularita, její síla, a tihleti sluníčkáři a posluhovači Evropské unie, která chce zničit Evropu, no tak to je pro ně nebezpečné. Takže pro ně je to proto nebezpečné, protože něco provedli. Oni něco udělali a to jsou peníze. Oni dali slib a podpis. Oni museli dát slib a podpis za zavraždění českého národa a těchto dětí. Proč očislovávají děti ve školách, ve školce? Co toto je? Proč říkat se má místo ona a on? Proč se má říkat ono?
To jsou blázni a tohle ani stejně nedělají muslimy. Tohle je všecko výmysl Bruselu a toho Norska pitomého, ale ono to že není, oni tam tak dělají. Ono to není jenom výmysl Bruselu, prosím. Ono to je, to je výmysl nového světového řádu, víte? Nový takový světový řád o studi, to je debil. No to není, jsou to, lidé, to je blázen. To jsou, to jsou prosím vás, vždycky byla žena a byl muž to a jsou dítě. To jsou prosím vás nejbohatší bankéři světa, kteří vládnou světu. Protože tady už penězou, nevíjou, co s penězma, penězou, tak peníze vládnou tak nás tady trápí. Je to tak, je to pravda? Tak, paní Jirenko, děkujeme. Já vzkazuju národu, aby se nenechali odradit a bojujte. A nenechte tady to KDU, to je Hitler, Topka je Hitler, ANO je Hitler, ODS je Hitler, Piráti je Hitler, Starý je Hitler, Zelení je Hitler, Sluníčkáři jsou Hitler a neziskovka, romská taky a ještě jiné neziskovky. To je všecko zabiják našeho státu pro peníze, a oni prostě naši krví zaplatit si nechali a chtějí sebe zachránit. Tím proto nás honí jak rybičky do sítě, aby nás prostě vybrali. Paní Jirenko, já vás musím zastavit. Mluvíte krásně, ale hrozně dlouho. Čekejte tak mi dobře, další. Tak dobře, zatím naschle, ano. Naschlenou. Naschle. Tak já tady přečtu, teď přijde řada na maily, tak přečtu jeden mail. Je to mail, který je přímo adresován nad dopisy posluchačů. Dobrý den, pane Kapale. Pan VK posledně byl velmi opatrný ve zvracení na SPD. Opět přešel na rétoriku, že tuto stranu je potřeba podpořit. Asi jeho vyjádření vyvolalo větší odpor, než předpokládal, tak se raději stáhl, aby nedosáhl opačného efektu, tedy zvýšení procent pro SPD. Takzvaný Babišův syndrom. To by ho jeho nadřízení z BISky nepochválili. Příslušník BIS je stoprocentně. Nikdo jiný se k takovým informacím i ze světa nemůže dostat, i když je mnohdy také překroutí. Do pořadu mu volal jeden posluchač, který se ho zeptal na bloknutí Svobodného rádia. Odpověděl, že už to dal odblokovat, že ho prý někdo z našeho rádia hrubě na diskuzi urazil. No, nevěří mu to. S tím SPD také. Teď je bude do konce měsíce jakoby podporovat a 4 dny před volbami zase vytáhne nějakou perlu. On dělá svou práci dobře, ale začal být až příliš průhledný, tedy pro myslící lidi. Nejvíce teď snaží rýpat do pana Okamury nějaký pan Sach. Je to od toho taxikáře kámoš. Tentokrát mu na to nepřistoupil ani VK. Mnoho úspěchu našemu rádiu předek Mirek z Kralup PS. Nedávno jsem na Novinkách četl, že Babiš pozval Orbána na státní návštěvu. Co na to asi babka, tedy Merklová? Nevíte, jestli návštěva proběhla, či se chystá, nebo byla zakázaná babkou, tedy Merklovou? Pane Mirku z Kralup, já jsem nikdy zatím nečetl, anebo mi to uniklo, jestli tady pan Orbán byl, musím to zjistit, ale mám takový dojem, že jsem viděl někde na mainstreamu fotku právě Babiše s Orbánem, tak si myslím, že ta návštěva proběhla. Ale říkám, já teda moc ten mainstream nesleduju, sleduju spíš ty věci, které mě tam na tom zajímají, takže i tato návštěva byla jenom takovým, podle mého názoru, Babišovým reklamním trikem, který mu poradili PR odborníci, protože Viktor Orbán mezi českou veřejností má poměrně velmi silné renomé, protože to je opravdu pro národní premiér, a takže Babišovi by to nic neudělalo. Já to přesně zjistím. Myslím si, že jsem tady tu fotku už viděl, takže asi tady byl. Tak a ještě k tomu nějaký pan Cach. Víte, o tomto člověku nemá cenu dlouho povídat. Řeknu vám jednu věc, kterou vykřikoval na demonstraci na Chlárově kdysi. Zrušit všechny politické strany a národ si bude vládnout sám, bez parlamentu, bez senátu, pomocí referend. Toto vykřikoval tento člověk, jinak je to vyučený instalatér a dělá v Německu instalatéřinu. Tak toto vykřikoval na demonstraci na Klárově a je to
úplně nesmysl, ten člověk vůbec nechápe, jakým způsobem funguje politika. On například nechápe, že kdyby se měla zvednout cena za odvoz popelnic, která je stanovena zákonem, jako všechno musí být stanoveno zákonem, a jestliže teď se zdražuje skládkovné, protože ubývá skládek, tak se zdražuje i cena, takže by kvůli tomu musel vypsat referendum. On ani neví, kolik, že stojí referendum kolem 1 miliardy korun. A že kdyby chtěl vládnout kolem jenom pomocí referend, takže by nás to stálo neskutečně mnohokrát více peněz, než to, co se dá sněmovně a senátu. Takže tento člověk a jeho názory, víte, rozumný člověk se tomuto člověku jenom směje. Tak to je asi k tomu vašemu mailu. Tak teď tady se vydržte, tady napsali jste mi strašně moc mailů a SMSek už píš, zase se dostanu k SMSkám, ale já teď slíbil, musím tady najít prosbu od byzantského patriarchátu, který mě poprosil o přečtení jejich otevřeného dopisu. Je to dopis, otevřený dopis poslancům parlamentu České republiky ohledně zákona o homosexuálních manželství a prosí o jeho zveřejnění. Já to teď přečtu. Takže vy, kdo voláte, vydržte chvilku, až to přečtu, pak vás určitě vemu. Vážení poslanci, v kritické chvíli, která rozhodne o budoucnosti českého národa, se na vás veřejně obrací byzantský katolický patriarchát. Bůh nám svěřil poslání být hlasem volajícího na poušti k přípravě boží cesty. Vydržte, já si tady musím, protože jakmile vemu jeden telefonát, tak se mi zase zapne automaticky na tom telefonu hlasitost vyzvánění, to jsou blbý telefony. Takže ještě jednou. V úterý 11.9., tedy zítra 2018, má začít proces hlasování v parlamentu, zda bude legalizován vztah dvou či více homosexuálů či leseb jako řádné a plnohodnotné manželství. S tím však souvisí zavedení systému kradení dětí rodičům. Uvědomujete si to? Tyto pirátské krádeže dětí se všeobecně uzákonňují pod pokryteckým termínem prevence domácího násilí. Ukradené děti jsou předávány k takzvané adopci homosexuálům a lesbám v pseudorodinách. Vážení poslanci, nepodrobte se zločinnému tlaku, že ten a onem stát už uzákonil svou vlastní sebevraždu. Co to je za argument? Blázen skočil do studny, skoč taky, jinak nebudeš na úrovni a budeš to let za opicemi, toho se bojíš. A nebojíš se zločinu, který máš hlasováním spáchat? To tak lehce ztrácíš rozum a svědomí. V důsledku schválení sebevražedného zákona o manželství homosexuálů zasazuješ přirozené instituci rodiny smrtelnou ránu a stahuješ na český národ prokletí v postupném sebezničení. Sebevražený zákon dnes prosazuje 45 poslanců a poslankyň proti 37, kteří hájí přirozenou instituci rodiny. 118 poslanců se ještě nevyjádřilo. Když byl izraelský národ vyveden z egyptského otroctví, ve chvíli historického rozhodování řekl Mojžíš národu: hleď, předložil jsem ti dnes život a dobro i smrt a zlo. Přikazuji ti, abys miloval Hospodina, svého Boha, a dbal na jeho zákony. Jestliže se však tvé srdce odvrátí, oznamuji vám, že úplně zaniknete. A opakovaně Mojžíš zdůrazňuje, předložil jsem ti i život, i smrt, požehnání a prokletí. Vyvol si život. Přirozená instituce rodiny, daná Bohem, je otec, matka a jejich děti. Zákon o homosexuální pseudorodině je protibožský i protipřirozený paskvil. V celé historii lidstva nikdy neexistoval.
je to inspirace z pekla k satanizaci národů. Drazí čeští poslanci, občané vám svěřili do rukou moc za ně rozhodovat. Většina Čechů volí život a odmítá smrt. Pokud se ale vy rozhodnete pro cestu smrti, pak jste kvůli kariéře či mamonu zradili své svědomí, Boha a národ. Uvědomujte si důsledky prosazování antirodiny a především muka a galeje nevinných dětí. Tento systém je horší, než byl fašismus. Ducha smrti, kterému tím otevřete dveře, už nezastavíte. Dopouštíte se nejtěžšího zločinu proti lidskosti. V hodině smrti budete na Božím soudu skládat účty a čeká vás spravedlivý a hrozný trest. Na vás budou žalovat demoralizované generace zmrzačených lidských trosek, zužovaných a ovládaných démony. Budou se vám ale už i na zemi spravedlivě mstít a dožadovat se zodpovědnosti za váš hrozný zločin, který jste spáchali v rukavičkách a s úsměvem. Eichmann fyzicky nemučil a nezabíjel lidi, jen posloužil smrtícímu systému. Váš zločin ve svém důsledku převyšuje ty odsouzené v Norimberku. Nepíchejte hlavu do písku. Uvědomte si děsivé důsledky, které tento genocidní zákon přinese a za které ponesete zodpovědnost vy. Tento zákon nespůsobí škody jen ekonomické či demografické, ale udělá krutě nešťastnými celé generace nevinných dětí našeho národa. Budeš mít odvahu podívat se jim pak do očí? Můžeš se podívat do očí svým rodičům? A co by ti na to řekli tvoji dědové a pradědové, kteří ctili přirozené a spravedlivé zákony? Poslanci, vzpamatujte se. Ponesete osudnou zodpovědnost za své rozhodnutí. Až budeš slyšet křik, pláč a vidět slzy dětí vyrvaných z náruče milujících matek, uvědom si, zvláště ty, ženo, poslankyně, že tato tyranie začala tvým zdánlivě nevinným hlasováním. Poneseš vinu za moře utrpení masy nevinných dětí. Tento bolestný křik dětí bude volat k nebi za spravedlivý trest i pro tebe. Zradila si své svědomí a tvé cynické srdce se stalo kamenem a sídlem démonů smrti. I před národem bude zveřejněno tvé jméno, to, že jsi měla účast na přípravě zločinného masakru dětí našeho národa. Změň své myšlení, vol život a nikoli smrt. Jsi žena, poslankyně, chránící děti, anebo jsi ďábelská zrůda a bestie? Vážení poslanci, nestavte se jako kati a hrobaři proti vlastnímu národu, a to paradoxně v tomto jubilejním roce. Ano, vy rozhodnete, zda i na vaše děti a na vaše vnuky dopadne zločinný systém a mašinérie smrti. Uvědom si zodpovědnost a důsledky svého hlasování teď. Po hlasování už bude pozdě. Fráze o stigmatizaci homosexuálů a jejich právech jsou manipulací a podvodem. Poslanci, nenechte se zmanipulovat, nepodlehněte tlaku, nenechte se otupit podvodnou atmosférou, jako by vůbec o nic nešlo. Změňte myšlení, odmítněte zločinecké zákony a naopak navrhujte a hlasujte za zákony k podpoře rodiny a ozdravení národa. Prosazujte zákony, které zabezpečí řádnou výchovu a povedou k zodpovědnému manželství a rodičovství. Toto byl základní program i učitele národů Jana Ámose Komenského. Přijměte znovu zdravé křesťanské principy spravedlnosti a práva, na nichž byla vybudována evropská civilizace. Buďte hrdiny a zachránci, a ne zrádci a sebevrazi. Volte život a ne smrt. Podepsán Eliáš, patriarcha byzantského katolického patriarchátu, Metoděj a Timotej, biskupové sekretáři. Takže, vážení, to byl otevřený dopis poslancům České republiky.
nebo z sněmovny České republiky, kteří zítra budou hlasovat o tom, zdali nám budou krást děti nebo ne. A jenom tak na okraj. Já jsem se domlouval s biskupem Timotejem, protože na Slovensku už se stávaly případy ukradení několika dětí, prosím pěkně. Nevím, jestli tam už podepsal nebo ratifikoval jejich parlament Istanbulskou úmluvu, ale už se tam několik případů ukradení dětí stalo. Právě biskup Timotej se setkal s jednou paní, která združila všechny matky, kterým bylo takhle ukradené děti. A já doufám a věřím, že s tou paní, s tou slovenskou statečnou paní, která je združila a čelí nástrahám a útlaku, takže se podaří získat její kontakty, abych o tom, o jejich vlastních osobních zkušenostech a o zkušenostech ostatních matek a babiček, kterým byly děti ukradeny na Slovensku, abych si s ní o tom popovídal a pohovořil. Takže uvidíme, jak to bude vypadat, jestli se nám to podaří. Byl bych rád. Tak slyšíme se, můžete hovořit. Dobrý den, tady je Milan, Severní Morava. Zdravím. Já jenom reaguji na toho pana VK, protože o něm byla řeč v minulý čtvrtek na, v interakci na Svobodném vysílači, a protože on to určitě a jeho tým analyzuje, tak proto z toho vyplývá ta reakce, kterou tam ten váš posluchač poslal, jo? To je tak na vysvětlenou. To je všechno, jo? Tak děkuji. Naschledanou. Naschledanou. Já musím říct, že já Svobodný vysílač neposlouchám, takže nevím, co se tam řeší a co se tam děje. Takže takhle. Tak, teď mu SMSky jejich tady hodně. Tak. Bude ve velké dobré Kotleba někdo od něj? Vladimír Rásek, Pardubice. Pan Kotleba tam nebude. Byl bych rád, aby tam přijel pan Tomáš Vandas. Uvidíme. Předběžně nám to slíbil, ale pan Kotleba určitě ne. Tak. Další. Vladimír, máš pravdu a díky za tvá slova. Jsi opravdu moc dělený a znaný. A to, co říkáš, je jako balzám na duši. Bez Svobodného rády, aby to nebylo ono. Zase Jenda z Opavy. Jendo, díky moc. Další SMSka. Vážený pane Vladimíre, jak si může nějaké germánské vedení firmy dovolit zavolat českého občana k výslechu? Co to má znamenat? To už je tu zase gestapo jako za války. Ještě jsme nezapomněli, ještě žijeme my, pamětníci, pamětníků svých rodičů. Marie. Ano, paní Marie, víte, já jsem sjel kdysi jako zastupitel města s tou firmou jednání. A já jsem tam přišel k tomu jednomu zástupci toho vedení firmy Siemens. Jednalo se o to, že oni chtěli zadarmo využívat pozemky města, když tato továrna vyhořela kvůli technické závadě, a to vyhořelý materiál chtěli natrvalo uskladnit zadarmo na půdě města. Takže jsem byl jeden z těch, kdo to vyjednával, a já jsem byl zásadně proti tomu. A řekl jsem, že u nás ve městě máme podobnou skládku, kde se za to ovšem platí nemalé peníze. A teď si představte, že když jsme tam přišli, tak jsme se domluvili, protože jsme tam byli jako zástupci města, nás tam bylo víc, tak jsme se domluvili, že budeme hovořit česky, protože jsme v české zemi, v českém městě, v naší vlasti, a tady se hovoří česky. Když přijedu do Německa a jdu si tam objednat večeři nebo něco koupit, musím mluvit německy. A kdybych mluvil česky, tak mě nikdo nerozumí. Tak jsme mluvili česky. Ti majitelé té továrny si tam vzali tlumočníka. A protože já německy umím, ale neřekl jsem jim to, a oni si mysleli, že neumíme německy, nikdo, tak jsem slyšel, co si mezi sebou povídali. A nebylo to vůbec nic hezkého. To jednání nedopadlo dobře, my jsme jim to samozřejmě nedovolili, takže jsme jim dali tu nejvyšší možnou cenu za to skládkování, nakonec jsme to dostali. A když jsme odcházeli, tak jsem těm pánům německy řekl,
že jim děkuji, velice moc jim děkuji za to, že mi nechali nahlédnout do jejich myšlení. A v případě, že opět bude město něco řešit, budeme postupovat přesně ve stejném duchu. To znamená, oni o nás hovořili jako o pitomcích, kteří se nechají napálit a takové věci, že kvůli euru uděláme všechno. Zkrátka s námi pohrdali. Takže když jsme se loučili, tak jsem jim tohleto říkal a on, ten jeden člověk, mi řekl, a víte, že to je neslušné, když neřeknete, že umíte německy? Já jsem říkal, a víte, že daleko neslušnější je pomlouvat partnera v jednání. Takže vůbec se nedivím. Tam už tito lidé asi nejsou, tam je velká fluktuace v tom vedení, jo? Tam se nikdo nesmí držet díl jak rok, dva v tom vedení, protože by si na ty Čechy zvykli a tam museli poslat někoho jiného. To je takový ten systém rotace. Tak podle těchto zkušeností samozřejmě já věřím tomu, že si ho tomu výslechu vzali, aby náhodou v jejich řadách nezaměstnávali neonacistů, extrémistů a možná dokonce i teroristů. Takže takhle to asi je, paní Marie. Tak máme tady další SMS-ku vemu. Tak dobrý den, pane Kapal. Jaká jsou dnes podle vás v České republice nejvlivnější alternativní média, případně nejvýraznější osobnosti této mediální scény? Děkuji, Vladimír, Praha. Pravidelně sleduji de facto jen vaše rozhovory a pana VK. Pane Vladimír, já jsem tu analýzu si nedělal. Abych mohl odpovědět, musel bych si to zanalyzovat. A takhle z voleje bych možná řekl něco zavádějícího. Takže já nevím. Já si tu analýzu udělám, na to jsou dokonce nějaké kritéria, podle kterých se to dělá a uvidíme. Co se týče poslechovosti a čtenosti, tak podle toho, co uvádí, tak nejčtenější je Aeronet a z těch alternativních rádií jsme nejposlouchanější my. Ale jestli jsou to nejvlivnější alternativní média, nevím. To si netroufám říct. Takže takhle. Tady mi někdo teď volal, tak když zavoláte znova, tak vás svému. Protože když hovořím, tak telefon nemůžu vzít, to je přece logické. A ještě jednou upozorní to už po několikáté. U každého vysílání, ať se jedná rozhlas vzduchem, tedy frekvenční, na různých frekvencích, nebo televize, nebo internetové rádio, vždycky tam je až půl minutové zpoždění. Takže vždycky počítejte s tím, že přestanu hovořit o půl minutu dřív, než to je to těžké, já vím. Takže slyšíme se teď? Ano, ano, slyšíme. Jana z Orlové. Zdravím. Já nevím přesně, co jste od pěti hodinci povídali, protože jsem to zapla až ve 5:45. Ale mám takový dneska zážitek z města, kdy jsem byla na úřadě a jednala jsem tam, no to je jako jedno, to jsou takové věci, které my to máme tady ve spolku. No a přišel tam pán, který taky je v nějakém tom spolku a je tělesně postižený. A my jsme se tam bavili s těma děvčatama normálně a tak jsme si povídali o tom, že jsem dostala nějaký mail tady o těch migrantech a co se to děje a tak dále. No on byl úplně nepříčetný, že to nemůže ani poslouchat, že oni jsou hodní. Oni jsou hrozně hodní. To jo. A to my si vymyšlíme a že nemáme věřit všemu, co čteme a co vidíme, že to není pravda, že oni jsou hodní. No s dvěma francouzskýma holema a ještě tak blbý. To jsem byla strašně překvapená. A nezeptala jste se ho, jestli má internet? Ne, to jsem se nezeptala, určitě má, protože oni jsou z IMK, to jsou takový ti, co mají prostě přes počítače a různé takové věci. To oni mají internet. To myslím, že dokonce má i titul nějaký interiér nebo něco takového. Ale to jsou prostě lidi, kteří mají rádi muslimskou komunitu zřejmě. No a ta druhá kolegyně, která tam seděla s tou paní, mi říká, že ve Finsku, že tam je to krásné, že tam sice taky jsou migranti, ale že tam byla na dovolené a je tam nádherně. Tak jsem požádala manžela, jak jsem přišla domů, ať mi najde, jak to je s tou migrací v tom Finsku. No 93% prakticky těch trestných činů spáchají migranti.
ale je tam nádherně podle nich. Ano, příroda je tam nádherná a jestli ta paní jela na dovolenou někam, kde ty migranti nejsou, no tak tam je nádherně. Já mám jednoho známého, který tam byl letos na Lejbách v Norsku, byl v Norsku tedy, a říkal, tam migranti nejsou a je tam na těch vesnicích a tam u toho moře je tam klid, je tam krásně. Jiné to je ve městech, samozřejmě. Ale paní Jano, všem říkejte, ať se podívají na internet, na YouTube, na Facebook, kde všichni lidi, nebo hodně lidí ze západu dává ty natočená videa z těch mobilních telefonů, jak se tam chovají tito lidé a ať poslouchají, anebo jestli umí, tak můžou poslouchat, jsou z Německa, tak museli asi slyšet prezidenta policejního, který tam řekl, že sice počet trestných činů německých občanů poklesl, ale zároveň většinu trestných činů páchají migranti. No, tam to taky bylo na tom, v tom Finsku, že většina znásilnění nebo pokusu o znásilnění nebo hromadného znásilnění, tak to je jasné. No a ještě jeden takový poznatek. Dívala jsem se, teď nevím, jestli to bylo v sobotu, myslím, že v sobotu na ty dětské pořady, ten ČT Art, no a tam byly nějaké zprávičky, no a jak tam gumovali mozky těm dětskám, ukazovali tam školu z Palestiny nebo od někud, prostě samé holky zálené, no a jak se jim musí pomáhat, protože jim Američané snížili dotace a oni nemají na knihy a to, no a takhle s nich dělají takové chudáčky, no a tak naše dětka jsou co? Dneska jsem viděla dvě takové s těma tykadlama v žlutých tričkách, jak na nevidomé sbírají penízky mezi lidma, ale tam na to nemají. A to my jim máme poslat do Palestiny peníze a ještě i na naše potom tady se vybírá. No tak to člověk je zhnusený. Je zhnusený. Hlavně, že ty neziskovky politické mají miliony, nevědí to s tím, protože to si nechávají pro sebe, ano. Ale na ty postižené nedají nic. Sníží ty politické neziskovky o polovinu a hned budou mít dost peněz na všechno. A nemusí tam dětskám takovým malinkým, co to chodí ještě do první třídy nebo dokonce do školky, vymývat mozky tím, jak chudáci dětka v Palestině nemají na knížky. Je to záměrná... Těch 3 dnů teď. Je to záměrná, řekl bych, dezinformace, kterou vypouštějí tyto neziskovky a tyto jejich nohsledi, kteří jsou jimi placení a média. Protože to je přece úmysl, že musí udělat, oni totiž to dělají více dobře, oni útočí na přirozený cit každého člověka, protože každý člověk má ochranitelský vztah k dětem, protože ty jsou bezbrané. A tak právě ty děti používají. A co se týče těch školek a té televize, to DT Art, tak to je stanice, která by měla být jako propagandistická zakázána zákonem, protože to, jak vymývají děti, malé děti už ve školkách, to je neštěstí, ale je to na rodičích. Paní Jano, je to na rodičích, aby to těm dětem vysvětlovali, aby jim říkali, jak to všechno je. Pokud se ty rodiče na to vykašlou, tak z těch dětí budou mít akorát další sluníčkáře. No, to u nás se na to nesmí vnučky dívat, jakmile to vidím, že to mají puštěné, okamžitě jim to vypínám, anebo jim prostě říkám, že to jsou pitomci a se na to nedívají, to jim řeknu přímo, že to jsou pitomci. Ano, jsou. Protože jako, a jak jim to vysvětlit, nějakým slušným způsobem to ani nejde, to vnučka už má 13, no a jak se na to dívat, tak vždycky já se chytím za hlavu, říkám, ty se na to díváš na takovou blbost, když to je úplně opačně. Ano. Oni se mají dobře a vám tady ubírají potom. Je to tak. No, takže jo. Tak děkuju. Jo, mějte se, naschledanou. Naschledanou. Tak včera jsme, vážení posluchači, hovořili se Soňou o volbách ve Švédsku. Už předtím jsem četl přes slova předsedy švédských demokratů, což jsou národovci, oni je označují, náš mainstream je označují jako nacionalisty,
tak to samozřejmě není pravda, jsou to lidé vlastenci, tak tam ten švédský, teda šéf švédských demokratů Arno, jak on se jmenoval, ježiš, teď mi to vypadlo, tak ten tam hovořil, teď mi to vypadlo, jak se jmenuje, že pokud nedostanou přes 20 a více procent, takže to budou považovat za neúspěch, protože v loni dostali, no, v posledních volbách dostali jenom 16, asi 2 hlasů. Teď to vypadá podobně. Švédské volby vyhrála, představte si, sociálně demokratická strana, která Švédsko přivedla tam, kam je. Na druhé straně získali v podstatě asi 28 nebo 29%, protože tato informace nebyla u konce. A ty švédští demokraté měli 17% 6 celých hlasů a to je velmi málo. Sice to považují za úspěch, že posílili, ale včera jsem četl toho Agnesona, který prohlásil Jimmy Akeson, tak ten prohlásil, že pokud by švédští demokraté dostali přes 20% hlasů, třeba 21% hlasů, tak by se bez nich nesestavila žádná koaliční vláda. Takhle se dostanou přesně do pozice naší SPD, že sice budou mít velkou sílu, ale budou v opozici. Takže uvidíme, jak to tam ve Švédsku dopadne. Budeme sledovat dál jejich boj za záchranu v podstatě Švédska, protože Švédsko to bylo výstavní síň, to byl stát, kde byla největší životní úroveň, tam se nejkrásnější, bylo to, žilo se tam všechno nádherné a dneska to je tak, že za rok 2017 emigrovalo kvůli tomu, co se tam děje, ze Švédska na 30 tisíc rodin. Emigrovali někteří dokonce do Ruska, jiní do Jižní Ameriky, někteří na Nový Zéland a v té Jižní Americe si vybírali překvapivě Uruguay, protože tam prý je největší klid zatím. Takže asi takhle. A co se týče na počet obyvatel, tak Švédsko má těch obyvatel přes 9 milionů, necelých 10 milionů a jsou o něco jenom málo menší než, nebo menší, lidnatější než my. A těch migrantů tam oficiálně přišlo 163 tisíc, neoficiálně až 250 tisíc. Takže když to spočítáte migranta na hlavu, tak Švédsko má největší percentuální migraci přijatou migraci ze všech států Evropy. Nejvíc migrantů je Švédsku na hlavu, na jednoho. Takže to je jenom taková informace. Teď mu telefonát. Dobré odpoledne, slyšíme se. Dobré odpoledne. Povídejte, jsme ve vysílání. Tak, zdravím všechny posluchače Svobodného rádia, vás, pane Kapale, celý redakční tým i technický tým, tady Břeťa Koláček z Tábora. Zdravím. A já jsem chtěl jenom posluchače informovat o tom, že jsem napsal 2 oficiální dopisy jako občan této republiky a první dopis byl na ministerstvo školství, kde se kompetentních osob ptám na to, proč se neumisťuje podobizna prezidenta republiky do tříd našich škol, že se dělo let prakticky byl tam František Josef, že jo, pak tam byl pan prezident Masaryk, pak byla jediná výjimka, že když byl prezidentem pan doktor Beneš, tak tam mohl zůstat i pan prezident Masaryk. Za války tam visel bohužel německý vůdce, ale vedle něj státní prezident Emil Hach a pak komunističtí prezidenti. Tak proč zrovna teď tam nevisí tedy
podobizna našeho pana prezidenta. Je to 14 dní, co jsem to poslal, do dneška čekám tedy odpověď, oni na to mají oficiálně měsíc a já jsem jim tam napsal, že o tomto budu prostřednictvím alternativních médií informovat, jak mi na toto odpoví. Ano. Samozřejmě jako na zřetel neberu, že na to školy nemají, protože údajně existoval tehdy nějaký pokyn, že když tam nebude viset tedy podobizna prezidenta republiky, měla by tam být umístěna státní vlajka nebo státní znak. Takže to je každopádně dražší, takže když by tam umístili tedy podobiznu pana prezidenta, tak je to vyjde i ekonomičtěji. Tak to byl první dotaz a druhý dotaz jsem poslal na Českou televizi. Teď to ještě v kopii pošlu na Český rozhlas a tam se ptám, proč je absolutně nevyváženě podáváno v rámci výročí osmičkových ostatní výročí prostě absolutně nevyváženě vůči výročí takzvané srpnové invaze okupace tedy vojsky Varšavské smlouvy, protože toto výročí je tam vlastně od ledna a věřím, že tomu tak bude i do prosince. V podstatě se pořád dokola hovoří o 50. výročí této invaze a jenom okrajově malinko to v únoru zastínil vítězný únor. Teď si myslím a moc naděje si nedávám, že se tak bude dít u příležitosti Mnichovské zrady, tedy takzvanými spojenci našimi tehdejšími. No a dokonce je zastíněno i samotné výročí založení republiky. Takže tyto dva dotazy prostě jsem nasměroval kompetentním osobám. Jakmile budu znát odpověď, rád zavolám a podělím se s posluchači. A jinak zdravíme moji předřečnici paní Janu z Orlové a v podstatě jsme zase v Beskydech a čteme tady knihy a vřele doporučuji jednu z těch, které jsme si vypůjčili a je to Bilderberg, Spiknutí špiček s ekonomickými z politiky a médií od Gerharda Višněvského a velice nechci dělat nějakou reklamu, je skrytou, ale velice vřele doporučuji, tam se hodně lidem otevřou oči, kdo vlastně dělá tu politiku a kdo je jenom ta marioneta prostě a ten kašpárek a je takovým tím poskokem prostě a vykonavatelem. Takže to je všechno. Přeju vám hezký zbytek léta a těším se na setkání ve Velké dobré i na další vaše vysílání. Mějte děkujeme se a taky se těšíme na 13. října. Díky moc. Naschledanou. Takže jenom zopakuji, 13. října už tam můžete přijet předpoledne, my tam budeme, teda aspoň já tam budu tak okolo 11. hodiny už, abych se s každým, kdo tam přijel, přivítal osobně a budeme se těšit na to, aby vás tam bylo co nejvíce. Jak jsem říkal už v úvodu tohoto pořadu, tam ten sál je asi na 500 lidí, takže bychom se tam určitě vešli. Tak teď jsem dostal další od Křemeňáka mail, který píše na, jako reakci na to, co se děje v Teplicích. Protože v Teplicích, prosím, pěkně, tam už jak si koupili ti muslimové, jsou z Kataru, z Bahrajnu, myslím, převážně, tu půdu v těch modlanech, tak už tam vyhrožují, že ten, až si tam postaví ty domy, ty vesnice, tak až tam, kdyby tam přišel nějaký Čech, takže už se tam ten dostane ven. A právě Křemeňák na to napsal. Až u nás zvítězí skutečná demokracie a ne ta liberální, takzvaná korektní, tedy prolhaná a lživá, půjdou i tato hnízda kořenícího islámu z České republiky. Jinak tu už my nebudeme a budou tu jenom oni. A kdo chce tvrdit, že ne, to se přece nestane. Vždyť tu můžeme spolužít vedle sebe v klidu a míru, že tady můžeme koexistovat, že hrdelní lži jsou normální. I kdyby ustal úplný přísun Mahometánů do Evropy, tak ti, co jsou již na našem kontinentu a vlastně i na území České republiky, úplně stačí k tomu, abychom se tu dříve nebo později přestali na území naší vlasti vůbec vyskytovat. Takže to náš posluchač Křemeňák má naprostou pravdu.
protože největší zrůdnost je, že to zase těm muslimům ty pozemky prodal český občan a ještě horší to je, že to byl bývalý starosta těch Modlan. Tak je to opravdu nepochopitelné, ale co si budeme povídat? Já znám jednoho podnikatele, který prohlásil, on provozuje ubytovny, pravda, neprovozuje, anebo o tom nemám povědomí, že by provozoval ty ubytovny, tedy obchod s chudobou, tedy ty cikánské ubytovny, ale provozuje ubytovny především pro zahraniční dělníky, hlavně Ukrajince, Rumuny a další takovéto jižní národy jsou tady. A ten mi řekl, že kdyby mu to vynášelo, tak tam klidně ubytuje ty migranty. Pro něj, že je úplně jedno, kdo tam je, ale důležitý, protože podnikatel je zisk. Takže já jsem ho jenom upozornil, že právě na takovéto filozofii skončila existence starověkého Říma. Tak tady jsem dostal nějaký mail o tom, že si mezi sebou rozesílá maily 3 miliony důchodců a ti, že by mohli rozhodnout volby. A chtějí, aby volili ti důchodci stranu, která slíbí, že bude odpovědně postupovat v řešení imigračního procesu, tedy nulová tolerance, a ne kam vítr tam plášť, a hlavně brát vážně občany. Takže okamžitě rekonstruovat Českou televizi a tak dále. Jestliže ti důchodci by toto volili, teda toto rozesílali a nevolili strany, které toto podporují, tak by to bylo dobré. Já mám ovšem bohužel zkušenosti opačnou, naprosto iracionální a nepochopitelnou, že většina důchodců se nechala oblbnout rétorikou Andreje Babiše a především ti starší důchodci, než jsem já, tvrdí, že on ten Andy přece udělá tady pořádek, že oni ho tak nadávají na něj, protože se ho bojí, že on udělá pořádek. A nějaké argumenty o tom, že on něco jiného říká u nás, něco jiného na západě, když tam jede, a něco jiného dělají jeho úředníci, tedy členové vlády, tak to vůbec ty důchodci neberou. Pravda je, že důchodců jsou 3 miliony, mohli by rozhodnout, bohužel. Málo který důchodce, a teď nadávám na vlastní stav, málo který důchodce je natolik uvědomělý, natolik chtivý nezávislých informací, pravdivých informací, že by hledal alternativní zdroje informací a spokojí se s tím, co dělali celý život. Poslouchají Český rozhlas, poslouchají Českou televizi a myslí si, že tím, že tam hodí lístek Andreji Babišovi, že pro tuhletu zem udělali to nejlepší, co mohli udělat. Bohužel, takovou mám zkušenost já. Tak, další telefonát. Zdravím, Pepo. Dobrý podvečer. Pepa ze severu. Zdravím všechny posluchače Svobodného rádia. Chci poděkovat za krásnou práci pánům biskupům za ten vzkaz. A chci říct, já si myslím osobně, teda je to můj osobní názor, že to zítra neprojde. No, já doufám, že to neprojde. No, neprojde. Já si myslím, že ne. Protože myslím si, že tady odklad taky budou něco jak s těma zbraněma. Myslím si, že ještě počkej na nějaký... doufám, že to neto, že to neklapne. To je můj osobní názor. Abych tak nějak ty posluchače naše taky ozbudil, že jo, nemůžeme přece umírat, ne, že nám to i třeba schválej. je to prostě, já tomu věřím, že to neprojde. Budeme chytřejší pozítří. Chci poděkovat za krásný pořád. Sice jsem
dneska neslyšel právě ze začátku, protože jsem tady měl návštěvu. Tam jsem právě měl, příklad, Pepo, tam jsem měl klasický právě proslov k tomu, proč mají lidi volit SPD. Tak si ho poslechněte, ten začátek ze záznamu. Určitě, to, protože to já jsem na tom závislý, když to víte, pak na těchto pořadech, protože to je opravdu srdcovka. A chtěl jsem právě říct, že jsem tady měl dneska kamaráda a ukazoval jsem mu sluníčko, jo, on byl popřát ještě a ukazoval jsem mu ty videa, jak tam běžejí ty Afričani někde, jestli to bylo ve Francii, v tom Kales, a jak tam naskákávají, že do těch kamionů musí dostat dovnitř. No a víte, oni, jak oni přemýšlí, co mi na to řekl, že tyjo, to bych nechtěl být tím řidičem, to musí být adrenalin. Takhle oni přemýšlejí. Jo. Takže to je neskutečný a když jim chcete pustit něco jiného, tak to oni ani vidět nechtějí, že jo, jako oni... Tak jim, Pepo, jestli se s nima budete bavit o těch řidičích, tak jim řekněte fakta, která se s tímto jevem pojí. A to mám od řidiče, který tam, kamionáka, který tam jezdí, poslal mi obsáhlý dopis, já mu za něj děkuji. Ano, Vladimír. A ten... Vladimír, Ne, to byl jiný kamionák, to nebyl Václav, to byl jiný, ten sem nevolá. A popisuje, že když se tam dostanou do toho kamionu ti migranti, já už jsem o tom tady kdysi hovořil, a přijede do Anglie, tam jsou protimigrační úředníci a když k tom kamionu, aniž by to tušil, najdou nějaký migranty, tak za každého z nich platí obrovskou pokutu. Takže mnohdy on zaplatí takovou pokutu, jako je zisk z celé té jízdy. Jo, tady od nás až do té Anglie. Jo, a toto ti migranti, a navíc oni se musí na francouzské straně hlásit těm celníkům a dalším úřadům a ty kontrolují, kam jedou. Jo, na těch parkovištích právě před tím Calais. A on říká, že je zajímavé, že vždycky ti migranti přesně dopředu vědí, které kamiony jedou do Anglie a které jedou z toho parkoviště jinam. Oni vyjíždějí všechny stejnou cestou, ale oni naskakují jenom do těch kamionů, které jedou do té Anglie. Takže zřejmě dostávají od někoho z těch úřadů tipy. Jasně. Tak jo, takže děkuju, těším se na toho 13. října. Ano. Samozřejmě, uvidíme se tam všichni, přátelé. A poslouchám a držím palce, hlavně pevné nervy a nezdávat se, no. Prostě, přesně tak, nikdo se nezmíme vzdávat. Už jsme se na to jednou dali a prostě tak si zatím musíme hold stát. Přesně tak, Pepo, mějte se hezky, naschle. Takže děkuju, naschledanou. Tak tady mám jenom informace od našeho posluchače Vlada, který mi upozorňuje, že si vnitro chce došlápnout na přestavěné flobertky a tak zakázat i a tohle, tak jenom to nebudu teď rozvádět, ale už za půl hodinky tady přivítám odborníka na tuto tematiku, pana Jana Skalického, kde si budeme bavit nejenom o, protože to je expert na bezpečnostní situaci, nejenom o zhoršující se bezpečnostní situaci v Evropě, ale i u nás, protože i u nás se naši nepřizpůsobiví jakoby aktivizují a ta jejich agresivita narůstá, tak i o tom si budeme hovořit. A mimo jiné i o té další snaze Evropské komise odzbrojit Evropu. Takže se budeme bavit samozřejmě i o těch flobertkách. Tak tady máme další SMSky, tak já je vemu, abych to stihnul, protože ve 6:45 budu muset končit. Tak dobrý den, má smysl zachraňovat civilizaci, která není životaschopná? Liberální kapitalismus je evidentně zdegenerovaný systém civilizace, píše Jiří. Pane Jiří, máte naprostou pravdu. Liberální kapitalismus je evidentně zdegenerovaný, ale naše civilizace je nutná zachránit, protože ji nemusíme zachraňovat pro sebe, ale musíme ji zachraňovat pro další generace.
Protože k tomu máme přece, máme tu povinnost. My jsme taky dostali tu naši civilizaci, naši zemi od našich předků a dostali jsme ji takovou, jakou ji máme. A naše povinnost, to je přírodou dáno, je předat to našim budoucím generacím. Protože i oni mají přeci právo žít v krásné, svobodné a míru milovné zemi. A pokud bychom se na to teďka vykašlali, tak možná ty příští generace už ani nebudou. Takže já si myslím, že to má smysl se za to prát. A podle historiků, například pana Vondrušky, který je historika, skvělý spisovatel, mimochodem chci ho opět pozvat někdy, tak ten tvrdí, že sice to bude bolestivé podle historických zkušeností, ale že by ta evropská civilizace se nakonec přece jenom měla i za cenu velkých a krvavých obětí, ale ubránit. Že bychom měli tu invazi islámu vypráskat zpátky do moře. Tak uvidíme, ale já si myslím, že je nutné bojovat. Je to nutné a nic jiného nám nezbývá. Tak tady Iva. Dobrý podvečer, pane Kapale. O reakcích proti SPD jsem tušila, ale že se to děje takto zákeřně, to je tedy ubohé. Boj přes program je pasé. Mně připadá živý projev přirozený a naopak mně už přijde divný projev například na ČT. Velice mne vadí, že v našem městě v komunálních volbách není SPD, za to Piráti a Demokratická koalice ANO. A východočeši, kteří dosud pracují na programu, teprve nyní nezná je někdo z posluchačů. Děkuji paní Soně, Martinovi Dukátovi a Monice Piloni za pořád. Bylo to velice příjemné si poslechnout o nadcházejícím vývoji správným směrem. Pan Orbán, Viktor Orbán, do České republiky na návštěvu má přijet nějak asi v polovině září. Takže takhle to je. Ať se vám daří ve vaší činnosti, píše Iva. Paní Ivo, z 18. září, což je úterý, bude Soňa a Martin mít opět pořad s Monikou Piloni, protože přijede z Itálie a ona pracuje přímo v týmu Matteo Salviniho, takže přinese čase čerstvé informace. Takže znova, už to tam myslím je napsané i v programu, 18. září od 19 hodin tady bude Monika Piloni. Ale nebude, jako každé úterý od 17 hodin, tentokrát čtení na pokračování z knížky Františka Jílka Zrození velkých vynálezů, protože ten den se koná poslední schůze zastupitelstva v tomto volebním období a tam samozřejmě nemohu chybět. A protože ta schůze je od 17:30, končí někdy končí okolo 22:50, mnohdy se to protáhne přes půlnoc, takže jsem rád, že Monika Piloni souhlasila na to úterý a bude tady mít pořad se Soňou a Martinem. Tak vemu další SMS-ku. Dobrý den, mail, který oslovuje důchodce, je velice amatérský a nekonkrétně a nic neřeší, píše Milan. Já jsem se na něj koukal jenom z vrchu, jenom zběžně, protože jsme ho poslali naši posluchači a chtěli, aby se to tady zaznělo. Takže ono je to docela možné, že to dělali sami důchodci, kteří nejsou v takovém materiálu tak zběžní jako ti mladí, kteří umějí pracovat se slovem a umějí, jsou vyškoleni na to, aby dokázali ovlivňovat lidi. Nevím, já jsem to říkám nestudoval, ale každopádně jsem viděl ty teze, ani jsem nečetl všechny, protože ani jedna politická strana nemá obsaženy všechny podmínky, které si tam ty důchodci dávají. Ani jedna strana to nemá, protože to ani nelze, to je tak široké spektrum, které vyplyne potom z dalších a dalších jednání. Ale já tvrdím jinou věc.
všichni by měli volit v komunálních volbách ty lidi bez ohledu na stranu, o kterých jsou přesvědčeni, že budou pracovat pro blaho obce, který budou nezvednout nikdy ruku pro obecně závazné vyhlášky, které vyšly proti občanům, kteří nikdy nezvednou ruku pro zdražování vodného, stočného, popelnic, pro nezvednou ruku pro zvyšování cen nájmů obecních bytů anebo daní z pozemků, což je také v kompetenci. Takže prosím vás, o těch lidech, o kterých jste přesvědčeni, že by nikdy pro toto ruku nezvedli, taky volte. Já jsem za celá ta léta, která jsem v zastupitelstvu, ani jednou, ani jedinkrát nezvedl ruku pro usnesení, které by šlo proti zájmům obyvatelů a občanů města. Ani jednou. Protože jsem vždycky, a to je vždycky na každém novém volebním období, člověk přísahá, že bude pracovat pro obec a jeho obyvatele podle nejlepšího vědomí a svědomí. Takže mnohdy jsem šel i proti usnesení té organizace, za kterou jsem kandidoval, protože jsem kandidoval jenom jednou za ČSSD, a to ještě v době, kdy tam to neovládal pan Bohuslav Sobotka, a jakmile začali dělat politiku v minulém volebním období, tu, kterou začali dělat, tak jsem okamžitě z ČSSD vystoupil, protože jsem nemohl být ve straně, která podporuje globalizaci, nový světový řád a migraci, Evropskou unii, Evropskou komisi tak předposraně, jako to dělá ČSSD. A díky panu Hamáčkovi to dělá ještě evidentněji. Takže takhle asi. Tak já se podívám, ještě máme chvilku času, 5 minut, tak se podívám na tady ještě je spoustu mailů, ale já jsem tady viděl ještě jeden mail, který si myslím, že nevím. Tady pán píše, že souhlasí s dopis viceprezidenta. Jo, takhle ještě, tohle vám musím říct, vážení posluchači. Otevřený dopis, to je viceprezidenta Českého červeného kříže, ale o tom jsme tady hovořili, a jenom řeknu v krátkosti, je to doktor Pavel Leveda, který je ten dopis psán v podobném duchu, v jakém hovořil kněz a bývalý ministr kultury pan Piďha, protože začíná tento otevřený dopis přesně těmi slovy, kterými začínal pan Piďha. To znamená, jsem běloch, křesťan, Čech, heterosexuál. V této zemi jsem legálně a můj fyzický i mentální stav odpovídá věku. Takže tak to začíná. On je dlouhý, ten dopis, velice dlouhý, takže ho tady nemůžu kvůli času číst. Ale ještě jednu záležitost. Zítra, máme to v programu, ale zítra tady bude bývalý místopředseda KSČM Josef Skála, se kterým si chci povídat o paradoxní situaci, kdy Andrej Babiš dostal důvěru vlády jenom na základě 15 hlasů komunistických poslanců, 14 hlasů, protože pan Ondráček nehlasoval, a on přesto, že vládne díky komunistům, tak prohlásil nedávno, že by se měla KSČM zakázat. Tak o tom se s ním budu bavit, a také o nadcházejících komunálních a senátních volbách, i o tom, co všechno si KSČM ještě nechá od Babiše líbit. Tak o tom si budeme povídat. A ve středu od 19 hodin tady bude kandidát do Senátu za SPD
poradce prezidenta Klause dlouholetý, bude to a publicista Ladislav Jakl. Už jsme se domluvili, potvrdil mi účast, takže ve středu od 19 hodin by pan Jakl tady měl být. Ve čtvrtek od 19 hodin by tady měl být další kandidát do Senátu a to tím je Martin Konvička. A v pátek, tak jak si to mnozí posluchači přáli, tady opět bude šéfredaktor časopisu Šifra Milan Vidlák. Takže máte se na co těšit, zajistili jsme pro vás opravdu velmi kvalitní hosty, jsou to kvalitní, opravdu velmi kvalitní hosté. A ještě bych řekl jednu věc. Na jedné diskuzi, to mi říkal Martin Dukát, protože já to nečtu, tak tam nadával nějaký troll, proč má ten Kapal monopol na hosty. Takže toho trola, jestli to zajímá, tak mu to vysvětlím. Asi proto, že ten Kapal se k ním umí dostat, to je jedna věc, a asi proto, že se s nima umí bavit tak, aby to bylo pro posluchače zábavné, a asi proto, že každý máme ve Svobodném rádiu rozdělené úkoly. Zrovna tak, jako já se nemontuju do hudebních pořadů, tak se oni, ostatní kolegové, nemontují do rozhovorů, ale když přijde na to, tak Soňa Zikmundová má své hosty vlastní, tak si to samozřejmě dělá sama. A takže proto to je, proto je to ten monopol, protože to je můj úkol tady ve Svobodném rádiu. Schánět hosty a bavit se s nimi. A jestli se to tomu trolovi nelíbí, no tak nás přeci nemusí poslouchat. Takže to by byla asi má odpověď. Vážení posluchači, dnešní pořad nad dopisy posluchačů s interakcí končí. Já teď před 2 hodiny hovořím, tak se jdu napít a v 19 hodin se spojím s panem expertem na bezpečnost, panem Janem Skalickým. A budeme si povídat mimo jiné i o těch flobertkách a o dalším kole snahy zakázat Evropě všechny zbraně. Dokonce i špuntovky snad. Takže teď 19. hodině trochu hudby.